Pro mě studium manifestace je záležitost, která začala už na střední škole. Mě vždycky zajímalo, jak svůj život tvořit vědomě. A jsem nesmírně vděčná, že jsem s tím začala poměrně brzy, protože můj současný život je splněním mých předchozích přání. A i teď, možná jak vidíte na mém oblečení lehkým, tak nahrávám ne ze střední Evropy, kde zrovna mrzne, ale z Thajska. A třeba i jenom to Thajsko bylo dlouho mým snem. Bylo místem, kam jsem se chtěla podívat. A já, když jsem sem přijela a ubytovala jsem se, tak jsem si uvědomila, věda, já teď bydlím v prostoru, v rezortu, kde jsem před mnoha lety se v takových typech rezortů byla pouze rozhlížet. A mě vždycky bavil design a moc se mi líbilo, a bavilo mě pozorovat krásná místa. A v té době my jsme i tvořili naše masážní studio, to byl takový rok 2006-2007, a vytvářeli jsme naše masážní studio a já jsem pro inspiraci chodila právě do těch thajských masážních wellness v těch rezortech, protože jsem sledovala, jak to tam vypadá, jak se tam chovají, jak nás vítají, jaké procedury jsou tam nastaveny i ve smyslu té komunikace, uvedení hostů a tak dále. A dělala jsem to tehdy tak, že jsem si dala tu nejlevnější možnou masáž třeba na 30 minut, což byla moje vstupenka k tomu prožitku a spolu s tím jsem si mohla i prohlédnout ten resort. A v podstatě už to byla manifestace, protože já jsem díky tomu sama sebe mohla vidět v těch prostorách. No a zkrátka, když jsem se tu ubytovala letos, tak jsem si říkala, wow, pro mě dnes je samozřejmé, ale s velkou vděčností jsem si to uvědomovala a s takovým dojetím, že je pro mě dnes už přirozené a samozřejmé a snadné se ubytovat v místě, ke kterému jsem dřív vzhlížela. A i když to není nic tak významného, tak je to významné ve smyslu toho uvědomění, jak pracuje naše mysl a co v našem životě tvoříme.